Tak ahoj, já jsem Honza Štěrba a budu vám povídat o svém aktuálním zaměstnavateli a o své aktuální práci. Slogan naší firmy H2AI, Democratize AI, to je dobrý jazykolam. A v podstatě se snažíme jako ten machine learning, jako přinést machine learning masám. Firma byla založena někdy v roce 2012, v současné době nás je necelých 200, myslím. A máme kancly v Kalifornii, v New Yorku, v Londýně, v Praze a v Asii, taky všude možně. Máme hlavní dva produkty. Jeden, o kterém tady vyprávět nebudu, je Driverless AI, což je komerční produkt a je to v podstatě takovej, jako, jak si dneska lidi jako hajrujou data scientisty, aby jim dělali ten machine learning a tak, tak tohle je pokus, jak takhle jako zabalit toho data scientistu do krabice a prodávat ho všude možně a on to bude dělat jako sám od sebe automatizovaně. A dobře to funguje a je to postavený na všech možných open source technologiích a našem privátním IP a takhle a v podstatě to funguje fakt. Se tam jako nasypou ty data a řeknou se, tady je ta věc, kterou chci jako predikovat a tady mám nějaký klaster strojů, na kterým to chci počítat a na to tolik času a ono to řekne, no tak tady je to nejlepší, co jsem jako vymyslel a ono to nějak predikuje. O tom, o čem dneska chci mluvit, je to, na čem pracuji já a to se jmenuje H2O3 nebo H2O verze 3. To je ta věc. Na druhé straně z toho slajdu je to čistě open source technologie a kromě toho samotného jakoby core produktu toho H2O máme ještě jako další věci vedle toho hlavní, asi je to Sparkling Water, což je v podstatě jako nástroj, jak umět běžet jako paralelně na jednom klastru, na jedněch datech, nějakou Sparkovou pipelineu a zároveň prostě tam dělat nějaký modelování v H2O. Tak, nějaký jako intro trošku do machine learningu, nevím, jestli to je úplně vidět, ale trošku asi jo. Protože machine learning je jako hrozně široký pojem, široký problém, řeší spoustu věcí. A my samozřejmě neřešíme úplně všechno. Takže třeba ty věci, co jsou nahoře, co jsou jako neuronky a reinforcement learning a belief networks a bůh ví, co ještě všechno další, co se používá třeba v samořídících autech nebo v umělých inteligencích na počítačové hry a tak, tak to neděláme. A my se zabýváme těma dvěma krajníma věcmi, to je supervised a unsupervised learning. A kdo z vás ví, jaký je rozdíl mezi supervised a unsupervised learning? Dobrý. Takže rozdíl je v tom takovej, že supervised learning znamená to, že máte nějaký data, nazbíraný historicky a u nich máte i prostě, dejme tomu třeba, já nevím, business transakce, něco se prodali, nějaký produkty a máte tam na konci, kolik na té transakci bylo udělaného zisku. A chcete modelovat ten zisk, takže pro každý ten řádek v nějaké tabulce máte, víte správnou odpověď a na základě toho se ten algoritmus učí tu odpověď předpovídat pro řádky v té tabulce, u který ještě nevíte, s nějakou pravděpodobností. Takže tam supervised learning znamená, že prostě tomu algoritmu dáváte dopředu možnost se naučit nějakou správnou odpověď. A pak je druhá kategorie algoritmu, to jsou ty unsupervised, kde ta správná odpověď neexistuje. Příklad to je, že mám hromadu zákazníků a chci jako ty zákazníky nějak jako rozdělit. Tomu se říká clustering, to znamená, že hledám subsety těch dat, které mají dohromady nějaký společný rysy a který můžu potom jako se k něm chovat jakože podobně. Takže tohle to jsou jako dvě kategorie machine learningu, který i v Driverlessu, i vlastně v H2O, který máme naimplementovaný. Co je teda H2O3, jak jsem říkal, je to open source, tady je nějaký odkaz na dokumentaci. Je to čistě napsaný v Javě, je tam nějaký nativní kód, ale to jsou spíš jako externí knihovny, které toho máme neintegrovaný, je to čistá Java. A k tomu jsou Pythonoví Rkoví klienti. A proč to jako, jak je třeba, že jo, všechny ty algoritmy, které my tam máme, tak jsou naimplementovaný xkrát v Pythonu, v Rku, ve všech možných jako technologiích. Proč se vyplatí používat ty naše, je to, že to hezky škáluje. Hlavně teda jako horizontálně,
například přes Hadoopy klastry a nebo Kubernetes, nebo na AWSku, nebo na čemkoliv. Nevýhoda toho je, že když to budete pouštět jako na malých datech, které se vejdou prostě tady do paměti vašeho laptopu, tak budeme pomalejší než prostě ta jednoduchá implementace v Pythonu v nějakým Pythonový knihovně. Ale ve chvíli, kdy už se ty data do jako té paměti nevejdou, nebo už jsou jako i tak velký, že prostě na to je potřeba strojů víc a je to třeba nějak distribuovat. A nemusí, ani tak ono nejde, ani tak o ty vstupní data, ale o to, co se je potřeba na ty mezivýpočty, tak potom už prostě můžete R-ko zahodit a potřebujete něco distribuovaného. Tady je takový jako seznam, jsem jenom vycucnul z dokumentace. Ty algoritmy, které tam máme naimplementované, jsou tam vlastně všechny základní, takový, jako který najdete se seznamu, jako co jsou ty základní machine learningové algoritmy, když chci dělat nějaký, jo, to jsem ještě, když se teda bavím o tom supervised learningu, tak vlastně tam jsou jako dvě poddomény, to je klasifikace a regrese. Regrese znamená, že chci predikovat nějakou kontinuální hodnotu, to znamená prostě například jako predikovat ten zisk, jo, což je nějaký jako desetinný číslo. A klasifikace je, že chci předpovídat nějaké jako enum, jo, že prostě chci říct, že tohleto auto může být červený, žlutý, modrý, fialový a ten algoritmus mi vrátí pravděpodobnosti pro každou tady tuhletu hodnotu na základě ostatních jakoby atributů toho auta. No a potom v těch unsupervised jako k-means clustering a další clustering klasifikační algoritmy. Jak se to používá? Distribuovaný je to jako jarko, takže prostě stačí udělat java jar h2o a ono se to zapne, případně tam máme taky balíček, že se to umí nadeployit do Hadoopu a tady tomu řeknu, prostě pusť mi to jako 10 nodů, každý dej 16 GB paměti na tom jim nějakým Hadoopim klastru. Když se to spustí, tak k tomu je k dispozici, má to takovýhle klikací UI-ko, browseru, kde se dá dělat vlastně úplně všechno, povídá si to s tím backendem přes nějaký REST, případně jsou ty Pythonový a R-kový apička. Takže vlastně jako ve chvíli, kdy jako jak to použiju, je, že v prvním kroku si do toho naimportuju nějaký ty svoje data a pak si řeknu, že prostě tyhle ty data chci, mám tam nějakou proměnou, která se jmenuje C28 a tu chci prostě modelovat, takže si prostě vytvořím nějaký, podle toho, jaké na to chci použít algoritmus, tak tady jsem třeba použil XGBoost a nějakým způsobem ho nakonfiguruju a ono mi to vyplivne model. No a teď přichází ta srandovní část, když už mám ten model a jsem schopný tady tuhle tu věc jako nějakým způsobem predikovat, tak potom jako přichází ten kámen úrazu, jako co s ním. A chci ho nějak jako zapojit do toho svého biznesu. A tam na to máme v podstatě jako dvě možnosti. Jedna věc je, že to umíme vyexportovat jako Pojo, což znamená, že z toho vyleze v podstatě jako java file, který se dá zkompilovat a který má nějaký metody, jako že tomu dám nějaký pole těch hodnot a ono mi to vrátí ty predikce. A nebo Mojo, což je v podstatě jako binární objekt, pro který máme potom jako nejenom jako javovský runtime, ale i jako runtime do jiných jazyků. No a to mi vyšlo úplně přesně, takže to je všechno.